Točím. Točí! Taťko! Točím. Tati! Čau. Jede. Vždyť. Vřed. Ty vřede. Ahoj. On jede za to, ten chce ukázat. Jak je to zblízka. Dívej. No, však jo. No. To natačím. Kdo ví, jak pojede, že? Tak jede na Lachta, asi pojede na Štamovice, ne? No, pojede, no, musí dávat bacha. No, vidíš. Tak to tam má lepší, víš, tam tou stranou než tu jet. No. Takže ti natačím. Ty natáčí. Jo, máš památku na babičku. Jo. Kde A ještě budeš dlouho žít, že? se můžeš na ňu podívat. Ahoj, Silvínko, kuřátko. Moje, mám tě ráda. Tak čau. Ahoj, papa.